Jedu. Jdu zavolat kozlej. Tak pa. A teď mi to ten kozlej nezvedne. Ty vole! Hovno! Přesně, kámo. Ty vole, Adam tady je. Vypadá taková mohutněji, taková víc kvalitní. Je mohutnější, ale rozpadá se řídítka. No vole, ta se smaží motor. Ty děláte ty vole. Jsme s psem, vole, ten ho ten týrám. Ale hovno píce, nemáš rád hovno celé. Chce vidět. Může se žádat Pavlovi řeči, ten taky mluví jenom hovna. Jsme v logísek, YouTube. Logísek. A si najeb. Mňau, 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 mňau. Ty vole, jinak to krosí, hej. To je debil, on nabírá všechny díry. Kurva, já jsem mokrej. No. Natáčíme? Nic to neukázalo. A svítí to? Jo.